Takhle se jmenuje ta firma. No, se rozhodl. A film se bude jmenovat o republice. Jo, takhle. Tak, dobře. Takže teďka budeme natáčet ten film. Že to je dobrý. To je důležité. Takže tohle to jsou stromy, to všichni, to nikdo neví. Tady taky jsou takový nějaký malý stromečka, to taky nikdo neví. A je tady taková travička a kytičky, to nikdo nezná. Je tady silnice. Na to jezdí auta, to nikdo neví. Jsou tady louky, jak jste viděli. My jdeme v autobuse, takže natáčíme trošku rychle. A tady to jsou někde takhle s těma bílýma kůrama. To je bříza. Jestli vám nevadí. Takže tady ty pruhy. Takový. To je to. Tak že se může přebíhat. Takže teďka už končí.